Už tě nemiluju. Kdo tohle chce slyšet? Ale možná jste to někteří od svého partnera či partnerky slyšeli. A nebo jste to vy sami, kdo si říká, cit se vytratil. Já už vůči němu nic necítím. Já už k ní nic necítím. Měli bychom se rozejít? Moje odpověď je, že většinou, v drtivé většině případů, ne. Protože to, že se vytratila láska, to, že se vytratil cit, znamená především to, že ten cit je pohřbený pod hromadou zranění, stresu, zodpovědností, nepochopení a neporozumění. A vlivem toho se vytváří hradby, které nás potom oddělují jeden od druhého. Takže se i ve vztahu cítíme osamělí a nepochopení. Ale to zdaleka neznamená, že by vztah měl být u konce. A v drtivé většině případů je možné cit znovu obnovit a dokonce vztah povznést i na další úroveň. Není to jen nějaká moje domněnka, je to zkušenost, protože už přes 20 let pořádám kurzy a pomohla jsem tisícům párů, aby k sobě znovu našli cestu, i když už byli ve stupni vysokého odcizení, i když už nevěděli kudy kam. A já vždy doporučuji, pokud vám partner vysloveně neškodí, netýrá vás fyzicky, nedeptá vás psychicky, systematicky, dejte tomu šanci. Dejte si období, může to být třeba půl roku, kdy do vztahu začnete investovat svou pozornost, svou energii a začnete dělat věci, abyste se spolu cítili lépe. Nejprve se budou na povrch vytahovat ty bolavé věci a emoce, které jste v sobě někde zatlačili. Ale skrze to a díky tomu se postupně obnoví i cit. A nebuďte na to sami. Nechte se podpořit. A když vám to nepomůže, pak si možná řeknete, půjdeme raději od sebe. Ale budete o kus dál, budete o kus moudřejší a o kus zkušenější. A navíc je velká šance, že budete překvapení, jak je vám spolu najednou hezky.